Takže jsem v Mostech u Jablunkova a vyrážím tímto směrem nejvýchodnější výběžek České republiky. Je to kousek, ale asi to dám ještě do Třince. To je krásná krajina, už se tam těším. Takže to vypadá na tom nejvýchodnějším bodě Česka. Takže je to půl kilometru na východě. Takže to je ten nejvýchodnější bod toho Česka. Jsem tady. Zase už jít zpátky. No to zase jdu, tady nic není. Pivo nemám, no, takže abyste viděli, jak to tady vypadá. Tady je řeka dole, kde vlastně už je polská hranice, kterou ta řeka asi rozděluje, že jo. Stezka Českem. Tady Třinec.